Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu pro geocachingové začátečníky a nejen pro ně samozřejmě. A dnes se podíváme na trackovatelné předměty, neboli putovní předměty. A proč tenhle název? Je to z toho důvodu, že ty předměty putují z cache do cache, nebo si je cacheři přidávají mezi sebou a pomáhají těm předmětům plnit nějaký konkrétní cíl, který má ten předmět u sebe. V popisu, na který se po zadání čísla toho předmětu dostanete. Každý ten předmět má na sobě nějaký číslo, nějaký kód. Například u geocoinu je to z jedné z těch stran toho geocoinu, nebo tam může být štítek, na kterým je to číslo, nebo to může být napsáno po obvodu té mince, protože geocoin znamená geomince, takže může být i po tom obvodu. Tyhle předměty si nenecháváte, ale pomáháte jim právě cestovat po keších, případně po světě, nebo jim plnit nějaký úkol. My si teď ukážeme nějaký příklady. Já tady mám například tady ten hezký coin Jara Zimmermann, je to z jednoho mega eventu v Praze. Ten z jedné strany vypadá takhle, má tady takovouhle střelku od kompasu, moc pěkně udělaný coin. Fajn, teď se podíváme třeba na coin český mladoboleslavský Škodovky jeden, tady vydal několik, tady máme jeden coin, z druhé strany potom je vidět to číslo, takže to je geocoin od Škodovky, tady konkrétně Škoda Rapid. Pak tady mám takový hezký geocoin, zajímavý, je to Rotunda ve starým Plzenci u Plzně. Taky moc hezky zpracovaný, já to teď dám na stranu, zakryju to číslo, ukážu vám ho z druhé strany. Je tady geocaching Plzeň a byl vydaný do série geocoinů z plzeňského kraje, nebo z Plzně. Pak tady mám ještě jeden hezký z Giga Eventu 2017. Taky krásně zpracovaný coin. Druhá strana zase. Tak, ještě tady mám dva. Jeden, říkali jsme si, co je to GPS Maze Europe od České asociace geocachingu, tak ta měla takovýhle coin například. Super. Tak, to byly geocoiny a teď se podíváme na TBčka. To jsou takový předměty, které jsou formou třeba takovýhleho štítku, nějakého předmětu a z druhé strany byste potom zase našli ten konkrétní kód, tam, kde já mám ten palec. Vidíte, že tady vám to říká, že máte pomoc signálovi, to je ten žabák, ten znak toho geocachingu, že mu máte pomoc cache do cache a trackovat na geocaching.com. Takže i takhle hezky může vypadat štítek u předmětu, nebo takhle. Taková srandička, no nic, dobrý. A nebo jeden můj předmět, tady ukážu ještě, nebudu ukazovat to číslo, zase můžete vidět ten štítek, který má na sobě a na tom je v angličtině napsáno nenechávej si mě, jsem travel bug a pomáhaj mi dostávat se z cache do cache. Tyhle ty štítky, nebo tyhle ty brouky, můžete vidět třeba i na autech, na tričkách, protože jsou i trackovatelné trička, že jste toho člověka viděli, nebo jsou trackovatelné auta, takže můžete vesele trackovat. Nápadům se meze nekladou, takže cokoliv takového zahlídnete, můžete trackovat, můžete logovat. A pak tady ještě jedna věc, kterou si lidi dost často pletou, to je takový český specifikum a je to sběratelský předmět. Jsou to CVGčka. Nejsou to, prosím, trackovatelné předměty, nejsou to putovní předměty, tyto dřevěná kolečka, nebo dneska už i čtverečky se dělají, nejsou věci, které by putovaly z keší do keší, ale jsou to předměty určené k výměně. Tahle dřevěná kolečka se většinou, občas se stane, že některý to číslo má, protože to někdo tak prostě udělal a chtěl to tak mít, ale primárně tyhle věci nejsou určeny k putování, ale k výměně v keších, takže neplést si to. Tak,
To je všechno a teď se půjdeme podívat na videa přímo ze stránky geocaching.com, kde se podíváme, jak ty trackovatelné neboli putovní předměty logovat. Pojďme na to. Tak, řekli jsme si a ukázali jsme si nějaký ty trackovatelné předměty a vy jste třeba ten předmět nalezli, máte ho fyzicky v ruce, nebo jste ho zahlídli z cache, obsali jste si číslo toho předmětu a teď si ukážeme, jakým způsobem ten předmět zalogovat. Jdeme tady na stránce geocaching.com, jdeme do záložky hrát, najít trackovatelné předměty, neboli putovní předměty, protože cestují po cacheích, klikneme na to a vyskočí nám takováhle hezká stránka. Tady zadáte to svoje číslo, nebo to číslo, které jste si obsali, nebo to číslo z toho předmětu dáte vyhledat a dostanete se přímo na stránku s tím předmětem. Na to se podíváme v zápětí a teď si ještě probereme to, co je tady, že tady je moc hezky popsáno, co to ty trackovatelné předměty vlastně jsou. Můžete kliknout na tohle, což vás posune jenom sem, anebo tam rovnou takhle můžete sjet. Takže já dám zjistit víc, no stane se tohle, že nás to tam posunulo. A vidíte tady tipy a triky pro trackovatelné předměty. Najdete tady, co jsou to trackovatelné předměty, jestli si je můžete ponechat, tak nemůžete. Jak je logovat, jak mohu vyslat do světa svůj předmět, anebo tipy pro trackovatelné předměty. Tohle to všechno si přečtěte, protože není nic lepšího, než si to sám přečíst. Nezabere to moc času. A podíváme se jenom tady na ty typy pro trackovatelné předměty. Takže takový nepsaný pravidlo je, pokud se předmět přemístí do 2 týdnů o vyzvednutí. Aby se ty trackovatelné předměty, ty putovní předměty nehromadily u někoho, tak byste ho nejpozději do 2 týdnů měli přemístit do nějaký další cache nebo ho předat dalšímu kačerovi. Pokud trackovatelný předmět ještě není na webu umístěn v cache, počkej 24 hodin nebo kontaktuj posledního hráče, který ho měl u sebe, aby ho do cache virtuálně vložil. Může se stát, že ten předmět do té cache někdo dal 5 minut před váma, nepotkali jste se u té cache a vy byste si ho hned grabnuli, tím byste mu sebrali možnost, aby on se zalogoval a případně ho do té cache umístil. To by byla škoda, takže počkejte, pokud v té cache ještě není, tak se říjte přesně tím, co je tady napsáno. A tady je takový třetí bod, pokud si myslíš, že se trackovatelný předmět ztratil, kontaktuj jeho vlastníka nebo napiš poznámkový log na stránce s detaily předmětu. Taky jednoduchý výstižní pravidlo. Tyhle ty tři pravidla jsou hezky shrnutý a doporučuji se jima řídit, ušetří vám to spoustu práce, spoustu nejasností a komunikace s ostatníma kačerama, protože se dost často se může stát, že kačer, který je nedovolený, vloží ten předmět do nějaký cache a loguje to třeba až za 2, za 3 dny, když se dostane k počítači. A vy v té chvíli byste ho už od něj grabnuli a on by neměl možnost ho do té cache vložit. Je to taková zbytečná komplikace, taková, jak bych to řekl, předušili byste ten tok toho předmětu po těch cacheích, rovnou by se objevil u vás, takže je lepší třeba kontaktovat opravdu toho posledního držitele, jestli už můžete logovat, nebo jestli nezapomněl, že to tam vložil a zapomněl to zalogovat. Vyjasnit si, proč tam ten předmět třeba ani po týdnu není zalogovaný a vy už ho vlastně máte doma a chtěli byste s ním pokračovat dál. Takže na tohle trošičku pozor, zase je to o tom myslet maličko hlavou a zeptat se třeba vlastníka, nebo se zeptat toho posledního držitele, jestli už můžete zalogovat, pokud by tam vznikl nějaký takovýhle problém. Tak, a my teď tady napíšeme číslo toho předmětu, já ho tam psát nebudu, i přesto, že jedno číslo vím, abyste ho neviděli, protože to je takový to gro těch předmětů, že ne všichni by měli znát všechny čísla a podíváme se dál přímo na ten předmět. Pojďme na to. Tak, na stránce pro logování jsme zadali číslo toho předmětu, který měl ten předmět na sobě nebo někde na tom štítku a dostali jsme se přímo do popisku toho předmětu. Jsou tam základní informace o vlastníkovi, můžete napsat autorovi,
Je tam, od kdy cestuje, odkud je původem, tenhle ten konkrétně z Texasu, u koho je v současné době v držení a nějaký další informace. V tomhle případě, protože je vlastník ze Spojených států, tak tady současný úkol je v angličtině a pak je tady ještě takový dodatek o tomto předmětu. Můžete se podívat na obrázky v galerii, ty, který k těm logům přiložili ostatní kačeři během toho putování toho předmětu. Můžete se podívat na mapu, jak postupně ten předmět cestoval. Bude to tam očíslovaný od jedničky až do toho posledního logu. Takže se pěkně můžete podívat, jak ten předmět cestoval po mapě. To je zajímavý. Určitě stojí za kouknutí pro začátečníka. No a potom samotné ty logy. Tak a tady vpravo ho můžete rád sledovat, můžete získnout informace, zobrazit Google Earth, to se vám stáhne soubor, na který byste se potom podívali, a tady úplně nahoře je našel si, zaloguj ho. To, proč já to tady, tyhle ty věci mám začervenalý, je to proto, že tam jsou ty čísla toho předmětu a já nechci, aby ten předmět zbytečně logovali lidi, kteří ho fyzicky neviděli. Nechci, aby ten vlastník byl zahlcený nějakýma falešnýma zprávama v uvozovkách, i když podle pravidla to umožňujou. Dost často se stává, že lidé logují předměty, které fyzicky neviděli, viděli je třeba jenom na fotce někde na internetu, a proto, aby jich měli co nejvíc zalogovaných, tak logují i ty, který fyzicky neviděli nebo je nedrželi v ruce. Mně to přijde trošku škoda, já sám to nedělám, ale samozřejmě je to na uvážení každého. Takže já jsem je tady začervenil takhle, aby nebyli vidět, aby to někoho nelákalo. A jinak, když klikneme na tohle, tak na to se podíváme v zápětí. Kliknuli jsme na logování předmětu a vyskočilo na nás takovýhle jednoduchý okno. A tady nahoře vidíme, jak se předmět jmenuje, kdo je jeho vlastníkem. Máme tady typ logu. V tomhle případě ten předmět nebyl přímo v cache, ale momentálně byl u uživatele. Já jsem ho jenom zahlídnul, takže můžu logovat několik, konkrétně tři tady věci. Můžu ho takzvaně grabnout od uživatele, to znamená, potkali jsme se třeba někde na eventu, ten uživatel, který ho má v držení, ví, že ten předmět chce z popisku z toho předmětu, že ten předmět chce třeba do Norska. Já vím, že tam za týden pojedu, že ho tam můžu vzít. Potkali jsme se na eventu, slovo dalo slovo a ten uživatel vám ho dal fyzicky do ruky a vy jste si ho vzali domů s tím, že ho do toho Norska za týden vezmete. Takže tady ho takzvaně grabnete od toho uživatele a on se objeví v vašem profilu a máte ho nyní v držení vy. Pak můžete napsat poznámku a nebo můžete dát tady čistě jenom prozkoumat. To je, že jste ten předmět viděli, že jste ho prozkoumali, zase jste se potkali jenom na eventu, ale fyzicky jste si ho k sobě nebrali, jenom jste ho viděli. Takže tenhle log neznamená, že by se objevil někde u vás v nějakém inventáři, ale říká jenom to, že jste si ho prohlídli. Je to i zpráva pro majitele, že ten předmět není ztracený, že pořád jako funguje. Tak, tady máme datum a tady je trackovací číslo, to se tam vyplňuje automaticky. Já jsem ho smazal, aby to nikoho nelákalo logovat, když ten předmět fyzicky neviděl. No a tady potom třeba napíšete zprávu. Ideálně, pokud je autor z jiné části planety, tak ideálně třeba i v angličtině napíšete tam za týden jdu do Norska, tak jsem si předmět převzal od Jirky na eventu a příští týden ho vezmu do Norska do nějaké pěkné keše. Dáte odeslat a máte zalogováno. Super, tohle jsme zvládli, je to zase úplně jednoduchý. Pokud budete mít nějaké otázky, tak je samozřejmě napište na YouTube dole pod video a já nebo jakýkoliv jiný kačer vám určitě rád odpoví. Já vám přeju šťastný lov u dalších keší a uvidíme se u dalšího dílu. Díky moc a mějte se hezky. Ahoj.